Kamarádi, nevíte, kde jsem se zrovna spavnul. Dneska je 18. dubna, asi podle obrázku to poznáte. Spavnul jsem se přímo v Sudetech. Jsme tady na hotelu, koukneme se na něj, je to úplně paráda pecka, bez prdele. A dívej, co mi tam ještě hraje, ty vole. Tady ten rock'n'roll, ty vole, úplně super pohádka, takže se jdem podívat, jak jsem se sem spavnul. Jak se piním spavnul do Sudet. Napřed ale prozvištíme nějaká slovíčka. Das Milch. Mléko. Das Milch. Mléko. Der Honig. Med. Der Honig. Med. Der Honigseim. Strdí. Der Honigseim. Strdí. Die Simulantenbande. Češi. Die Simulantenbande. Češi. Takže jsme na Velikonoce, asi podle vajec. Poznáš, že jsme v Kraslicích, v Sudetech. A co jsem nevěděl, hele, na prodej, dokupíme. Co jsem nevěděl, tak je, že, hele, náš brouk, že to bylo jedno z prvních měst, který navštívil německý diktátor, asi víte, který. No a co k tomu řekl? Ježiš, tady je to krásný, jako v Krumlově. Jako já jsem sem dal německý speciál, jsou vyzdobený vesničky, ale tohle jsem nečekal, bylo to na náměstí, čum ty vajca, ale jak já už dlouho nežiju v Čechách, tak jsem nejenom překvapený, jakoby tím, jak to tady funguje, samozřejmě jsem dojíždím, jo, ale prostě jednou za půl roku za rok. Ale čumím, že se tady nic neukradlo, ne? Že za mojich starých dob by tady ty vole toho, už by tady nebylo ta vajca. Ríša Rita. Kamarádi, dorazili jsme tady s broukem do českých lů a hájů. Koukám, jaký to je auto a za náma je ještě rasová oktávka, ale ta oktávka není tak vysoká. Možná má stejný kola jako my. Ale byli jsme i na horších. A teď se pojďte juknout, kam jdeme. Ty budovy jsme ještě nenašli, ale ty brňovské. Oh je. Bleibst du hier, ja? Se líbí, že to tady někde není, prostě je to tady jak free, ne? Že to neoznačený, takže může sem. Asi na vlastní nebezpečí. Děti tady běhají jak na 1. máje. Hej, fakt sem stojí zajít. Je to fakt 3-4 minutky od cesty. Hele, pak jsme si odskočili kousek na jih od Sudet do ruské provincie Karlovy Vary. Tady na výbornou pizzu. OK, let's go. Scheiße. Ich hasse, wenn du das machst. Nůžkama, ne, Borka, tyjo, jeden. Tak to vystříhni, kočko. Stříhá pizzu, mopla nůžky tady v kiku. Restaurace má je stříhá nůžkama pizzu, ne? Nejvíc. Ale tak jsme šli tady za nějakýma asi domácíma, že tady něco uvidíme z toho. No a víš, co vidíme? Tak jsme zjistili podle Google Maps, že tady jako nic není, no. Ale pravděpodobně to možná bylo tady, anebo taky ne. A možná to je dál, anebo taky ne. A co k tomu dodat? Jak by tady bylo krásně, kdybych tady nebyl já. Že my se vracíme a co jsme pochopili, tady to není značený. Před námi je tady v lesích to parkoviště. Vzadu je za námi, potkali jsme nějakou dobrou paní, která nám řekla, že tam, kam jsme šli, by byl dál ještě lom, kde se v létě koupe a tak dále, jo. Tamhle jsou Kraslíce, kdybyste tady někdy byli. Kraslíce. Velikonoční speciál opět, ale z Čech. A tamhle v tom lese naproti parkovišti, tak tam by to mělo být jako pětní místa a tak dále, že tam pěkně udělaný taková hezká procházka. No jo, jenomže já už nemám síly. Takže k ubytování. Ubytování takový turistický, nebo hodně libůvka, brutální libůvka pro děti. Super. Jako pecka, čistý, taková horská chata v ubytování, ale hospoda suprově, topově, nádherná. Jako fakt se mi to líbilo, ale zase nežiju v Čechách. Jo. Snídaně, máš tam všechno, opravdu takový turistický. Za mě jako ty jídla hlavní, ty byly úplně libový. Alpy tě ohromí, Karle, ale tohle, to tě dojme.
česká kuchyně, český jídla, 2 až 3 stovky. Mě to strašně moc chutnalo, nevím, jak vy profíci, co to jíte pořád, co na to budete říkat, ale koukněte, co tady máte v restauraci pro děcka. Top! Pane Wachmeister, vy jste hlava.